Ano, takže já si tam u dalšího videa, tentokrát to bude návod na e, to, jak dát do jednoho svého videa víc reklam. Je to konkrétně nápad e, Chris, Chris Trse CZ Let's Play. Napsal mi pod video s názvem People with Lucky Compilation 10. Mi napsal, e, čau chlape, prosím tě, nemohl bys udělat video, jak dát, do, jak dát víc videa do, do svého jednoho videa? A jak dát film na YouTube bez autorského práva? Díky. Takový ten usňový smadík. Jo, jasný. Udělám to v pohodě, napsal jsem mu tady odpovědi, pár, pár odpovědí. Takže všechno v cajku. Uh, jinak koukal jsem, koukal jsem na jeho kanál, můžeme se na něj podívat i teď. A nemá žádný obsah. Bomba. Ale jo, má obsah, jo. Hraje... Uh, co to je za... Co to je? Nevím, neznám. Ale má docela jako zajímavý, zajímavý videa. Určitě tady vidím toho. Tady transformery. Jak se zaregistrovat na YouTube. Takže určitě bych mu dal, bych mu dal odběr. Což já rovnou udělám. Šup, máš tam odběr chlapé, díky moc. A teď on, se vrátíme teda zpátky a jak dát teda více reklam do jednoho videa. Takže jo, najdeme si teda, najdeme si teda nějaký video, který chceme, do kterého chceme dát e, víc reklam. Důležité, aby to video bylo nad 10 minut, jinak vám to nepůjde. E, tady máme seznam videí. A takže klikneme na upravit. E, tadyhle se nám načte, načtou veškeré informace o tom videu, jasně, tady se ještě video Q, který je taky, který je taky docela dobrý, dobrý ten, dobrý, doplněk do Chromu. Tadyhle si klikneme na Speněžení. Zase tady použití Monetize in All Countries, což je důležitý. Tady si vybereme typ reklamy. Typ reklamy a jaký tam chceme. Tak a tadyhle z té reklamní přestávky, to je pro nás tu nejdůležitější teďkon. Takže tady si můžeme buď vtáhnout a tady klikneme na Vložit reklamu. Vloží se nám třeba na třetí minutu, na tudle, na tudle, na jedenáctou, tady, tady, tady. A nebo si to od YouTube můžeme dát, můžeme ty reklamy tam hodit. Uh, od YouTubeu tím, že klikneme na. Uh, pod moment. Tím, že klikneme na doporučit umístění, ale většinou YouTube tam hodí dvě reklamy na ten čas, který, který on chce. Jako takový ten důležitý tady 10, 10, 24, 39 takže to pro nás není důležitý. Já tady mám připravenou už tabulku s časama, mám to tady po půl minutě, po minutě 20, po minutě, po dvou minutách, po vteřině mám, videa, po, mám ty reklamní přestávky a po dvou minutách. E, takže tohleto video má konkrétně, e, tady vidíme 28 minut a 5 vteřin, takže já si tady odevřu ten Excel, jinak je důležité, abyste tam měli ještě potom čárku zatím, jo. Já si tady třeba ještě přidám po 15 vteřinách, takže sem zapíšu 0, 0, 0, 15, ne, 15 vteřin, 0, 0, 0, 30. Takhle obtáhnu oboje a dám to třeba na, tu, na těch 6 minut. Zde si dám čárku, zmenším si to na velikosti čárky. Šup, chytnu čárku, protáhnu čárku až dolů. Tady si obtáhnu teď ty časy po těch 15 vteřinách, nebo já tady do toho videa to chci dát třeba, <kly> dejme tomu, po minutě. To video má 20, kolikže 28 minut, tuším, ano, 28 minut. Takže si to máme po té minutě, ale nejdřív ještě tady hned odstraníme to, ty reklamy od YouTubeu. Veme si to po minutě, takže to má 28, říkám po minutě, což je tady. To má 28 minut teda to video, takže si najdeme tady 28 a dáme co Tadyhle Tady vložit reklamní přestávky hromadně a vložíme to sem. To nevadí, že je to takhle, že je to takhle jakoby s mezerou, tady hlens, že je mezera a že je to takhle odřádkovaný. Dáme vložit reklamy. Samozřejmě, čím víc reklam tam vkládáte, tak tím je to horší. Tím je to horší jak pro YouTube, tak pro. Uh, respektive pro diváka, který se potom na to kouká, na to video, a že furt musí přeskakovat. A já si tedy ještě většinou odklikám dlouhý nepřeskočitelný reklamy, protože může dojít ke nárůstu opuštění. Tak a to je úplně všechno. Uh, dáme si uložit změny. A než se než tam ty reklamy dají, tak to chvilku potrvá, to chvilku trvá většinou. Klikneme si na to video a podíváme se, jestli už tam nějaký ty reklamy nejsou. Budeme dávat F5, jasně, a přidám si zhlídnutí, ale to nevadí. Jasně. Co na tohle video, potom podívejte. V tohleto video budete mít určitě v popisku videa a já se mu rozloučím. Takže jo, pokud se nám tenhle ten tutoriál jak dát do videa více reklam líbil, tak dejte určitě like, odběr, koment a čekejte další videa. Takže jo, buď nějaký další teda, nějaký další teda let's play, anebo nějaký další uh, takovýhle návody. A nebo třeba výplavy flaky další, jo. Takže jo, jsme domluvení a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže jo, takže u dalšího videa teda naviděnou.